tomu měl dvě takové poznámky. Jedna je zřejmě jako taková technická, protože mě by zajímalo, odkud se bude ten předpoklad, že inteligence je věcí genů. To by není jasný. Jako to je materialistická teorie nějaká, že prostě inteligence se dědí jako biologicky. A druhá věc by mě zajímalo, podle mě strašně zdůrazněte tu ekonomickou stránku věci a přehlížíte ještě nějaký jiný hlediska, které jsou třeba pro lidi důležitý. A říkáte s tím porodníkem, že váš otec, tak jakože trh fungoval. Jo, to bylo prostě naprosto nespravedlivý, že jo? Ten trh nefungoval. Jako výsledek se dostavuje pro lidi, kteří mohli manipulovat ty pravidla, ale byli nespravedlivý. Tak jestli třeba taky lidi nemůžou se jako naštvat mnohem z jiných důvodů, že prostě jim barvají, že to je nespravedlivý ten systém, a ne, že se nemůžou dostat někam na to. Tady je otázka, co to je spravedlnost a nespravedlnost, že jo? Já se přiznám, že pro mě obtížné vnímat to jinak než třídně. Že rozumím tomu, že ta jedna třída má nějaké svoje zájmy. Jinak ano, je to pořád ten starý Karl Marx. A já musím říct, že jakoby můj nejoblíbenější autor je Joseph Schumpeter, což který v podstatě někdy kolem roku 1945 převyprávěl Karla Marxe. Ale ono, když jdeme dál, to totiž nejsou věci, na které Marx přišel. To jsou věci, které byly normální, zřejmý už před Marxem. Jenom prostě, že dneska to nějak s ním máme spojeno. Jestli je inteligence dědičná? Já se bojím, že inteligence je dědičná. Není stoprocentně jenom dědičná, samozřejmě. Doporučuji Charlesa Murrayho knihu The Bell Curve, která tady je možná taky v knihovně. Je to fakt jakoby tak dokázaný, že s tím budete těžko znesu dělat. Takže se může hloupě lidem narodit inteligentní dítě? Ano, může. Takže jim nezdědí. Ale z malou pravděpodobnou. Ne, vemte si to takhle. Zase. Ano, jich méně. Vemte si to, jestliže prostě máte... To je jedno. Není tak někdy... Naopak mělo být, myslím, tamto. Tady jsou dvě věci. Za prvé, jestliže máte člověka, který má IQ 115 a máte 10 000 lidí, kteří všichni mají IQ 115, tak jejich děti budou mít IQ v nějakém rozložení, které pravděpodobně bude takové nějak plus minus kolem 115. Takže mezi nimi bude i někdo s IQ 70, ale nebude jich mnoho. Zatímco lidé, kteří mají oba IQ 90 a máte také 10 000 lidí, jejich rozložení bude jiné. Takže někdo v téhleté křivce je chytřejší než někdo v téhleté křivce. Ale není jich tak moc. To je to. Navíc funguje ještě jedna věc. Když dva lidé, a myslím si, že to se tady týká geneticky zase všech znaků, když řekneme, že tady je průměr, máme muže a ženu, kteří jsou oba výrazně od průměru, řekněme, vychýlení doprava, potom jejich dítě bude také vychýleno doprava, méně než oni. Což je mimochodem velice zajímavá námitka proti Darwinovi. Druhý mají tendenci ke stabilitě. A týká se to i lidí, i lidské inteligence. Máme tendenci k tomu, aby naše inteligence jako populace byla stabilní. Takže dva hodně inteligentní lidé mají tak inteligentní dítě, ale někdy mezi nimi a průměrem. To teď se týká i těch blbečků tady. Také budou mít prostě dítě ne moc inteligentní, ale někde mezi nimi a průměrem. Tak to vypadá, že se to nedědí, teda. Dědí, ale to bude. Jestli se to dědí, je úplně jedno, protože o životním úspěchu vůbec nerozhoduje IQ. To je rozdáleně korelováno. Je to korelováno nevzdáleně. Samozřejmě, pokud je to podle principu Gaussovy křivky, tak ta námitka, já nevím, jak to je. Jo. A ta námitka může být taková, že ti lidé, kteří mají IQ, řekněme 115, žijí v nějakém konkrétním kulturně společenském prostředí a v důsledku toho jejich vlastní dítě bude taky žít v tom samém prostředí a právě to z prostředí indukuje na základě stimulu to, že to dítě bude mít taky 115. To znamená, je alternativní hypotéza, která může vysvětlit, že IQ je v průběhu života, že se může měnit na základě toho prostředí, v kterém se nachází. Netvrdím, že to tak je, ale samotný fakt Gaussovy křivky není důkazem genetiky. Tuhle tu hypotézu samozřejmě Marie taky testuje. Protože máme samozřejmě takové věci, jako třeba, že někdo je adoptivní dítě a podobně. Jo? A já jsem to i teď někde psal, máme Steve'a Jobse,
nebo jednu vaječná dvojčata žijící v rodině. Ano, ano, ano. A takže je možné v zásadě říct, jaká část se týká genů a jaká část prostředí. Geny jsou silnější. Tím neříkám, že prostředí nehraje roli, ale to tak většinou je, že ten, kdo se narodí v té lepší rodině, má nejen lepší geny, ale i lepší prostředí. Prostě maminka mu čte lepší knížky a celkově se s ním lépe zachází. To není jenom o koupu. Víc vzdělanější, ano. Ale inteligentnější nebude. Může být. Bude vzdělanější, ale nebude chytřejší. Pravděpodobně bude chytřejší. Pravděpodobně. Ano. Ne z jistotou. Statisticky za to je vyšší pravděpodobnost, že bude inteligentnější. Ano. Můžu teda, pardon, nebo naborám tady. Takže slečna se hlásila, takže dám jí slovo. Dobrý večer. Já pokud souhlasím tady s tím argumentem vaším, že inteligence je dědičná, tak mi nepřijde moc korektní mluvit tady o nějakých lepších nebo dobrých rodinách. Protože ráda bych to navazala taky na to, že na ty mladé lidi, jak jste mluvil o tom, že společnost dnešní není prostupná, tak bych v rychlosti ráda demonstrovala na sobě samé, že si to nemyslím a že přestože jsem pravicový volič, tak moji rodiče nejsou vysokoškoláci, přesto si myslím, že studuju na elitní vysoké škole, ne na žádné soukromé tady v Praze na fakultě sociálních věd. Takže to je takový argument a kolem mě je spousta takových lidí, myslím si velmi mluvžovnatých, kteří mají vizi a přesto nepochází, jak tomu vy říkáte, z dobrých rodin. Přesto si myslím, že z rodin inteligentních. No a taky jste mluvil o Václavu Havlovi a nevím přesně, v jakém kontextu jste to mínil, ale taky se mi zdá tahle diskuze taková pragmatická a trošku taková elitářská. A myslím si, pokud mluvím za svoji generaci, že právě to, co nás žene dopředu, a připodobněla bych to k nějakému tomu americkému snu a k tomu chuti posunout se dál a být lepší a lepší, tak nás žene dopředu spíš právě to pravdoláskař svýto Václava Havla a tady ty vize a ty ideje, které jsou mnohdy myslím daleko silnější než pragmatismus a než ten materialismus. Dobrá. Já nechám stranou druhou část toho o těch hodnotách, protože to je pro mě těžký. Ale konec konců máme Ronalda Reagana, syn nezaměstnaného alkoholika z nejhorčího prostředí, jaký mohl být, a víme, kam to dotáhl. Takže... Ale to ještě neznamená, že je inteligentní. Proč si myslíte, že když má někdo vysoké postavení, že je inteligentní? Jak jste na to přišel? Ano, myslím si, že je vztah mezi tím, co člověk dokáže a myslím, jak je inteligentní. To si fakt myslím. Ronald Reagan je člověk s vysokým EQ. To rozhodlo o jeho úspěchu, nikoliv IQ. Ale tak, že to je houževnatost a prostě všechny tyhle ty věci. To tomu patří a ta je naučitelná, zatímco IQ je neměnitelná. Navíc nezapomínejme, že i takové věci, jako houževnatost a empatie, dostáváte v různých rodinách různým způsobem. To nemá IQ, ale nic. To není vůbec s tím vztahu. Tohle to je samozřejmě otázka. Já jsem si teď před pár týdny četl tu knihu od pana bakaláře Tabu v sociálních vědách, já nevím, kdo z vás jí četl. To není, myslím, dobrý autor, znamená tohleto tématiku. Nicméně... Já myslím, že to je dobrý autor. Ne, otázky. Ten model, o kterém on tam mluví, je ten, že jako elektromotor, který může pohánět buď to pračku, nebo mixer, nebo něco jiného, tak je taky jakoby nějaká, řekněme, inteligenční schopnost, která může pohánět IQ ve smyslu matematické inteligence a také to EQ ve smyslu empatické inteligence a něco takového. Že prostě mozek je výkonný nebo nevýkonný. Samozřejmě to není tak úplně jednoduché, ale v zásadě, a to pokud tím taky tak je pravda, že typy inteligence korelují. To znamená, ty matematiční geniové, kteří jsou absolutně nepoužitelní ve společnosti, to není tak častý případ. Častější je to tak, že ten člověk, který je vysoce inteligentní, se umí i orientovat v prostředí a umí i komunikovat. Ano, a jako určitě jsou lidi, kteří přeskakují z jednoho do druhého. Konec konců to je tak, že v každé společnosti, protože to je taky jeden ze způsobů, jak ta, řekněme, třída, která je nahoře, si tu pozici udržuje. Jestliže se objeví mezi tou v té vesnici ten hodně talentovaný synek, tak ho člověk tis může adoptovat, protože prostě pomůže té celé třídě. A nesmí jí být příliš mnoho. Pak už je to problém. Proto hodnící. Ano.
Jasně, ale... Já teda s váma souhlasím, myslím, že to je nesporně prokázáno, že inteligence stejně jako výška nebo barva očí prostě je dědičná do značné míry. Ale určitě jakoby, si myslím, že nikam opravdu moc nevede. A souhlasím i s tím, že když člověk má vyšší inteligenci, má vyšší šanci se dostat v té společnosti někam nahoru. Ale myslím si, že opravdu zavádějící je ta terminologie, když jsem někde nahoře, mám větší, že jsem lepší. To si myslím, že by opravdu ta pravice měla odbourat tuhle tu retoriku, jako říkat lepší rodiny, horší rodiny. A znovu bych teda to chtěl jakoby říct, my jsme opravdu měli pravice se držet vpravo. To znamená, jakoby se snažit, vy pořád říkáte lepší rodiny, a pořád jste ty vlevo nahoře, kteří jsou, jakoby mají velký vliv, nejsou moc prodatelní na trhu, podporují regulaci a tak dále, tu společnost jakoby ženou někam, kde my nechceme. A my jsme opravdu měli teda se spojit s lidmi, jako je tamhle slečna Sarku, kteří třeba mají rodiče dělníky, ale chtějí sami něco, dokázat, nebo z vaší rodiny, jo, ale prostě jenom protože jsem se narodil vysokoškolákům a vystudoval jsem dobrou školu, tak se nepovažuji za někoho, kdo jako chce bránit sociální prostupnosti. Naopak já bych rád, aby byla co největší, aby i ti lidi jakoby chudí nebo z vědenských poměrů měli možnost svou pílí se dostat nahoru a prostoupit. Jo? A já si myslím třeba, že volební úspěch, že tady neexistuje v podstatě dneska strana, která by tyhle lidi reprezentovala. Já jsem poznal ODS velmi dobře zvnitřku a to je strana lidí, kteří jsou vlevo nahoře. Stejně jako Socdem, to jsou prostě lidi, kteří většina z nich, nezlobte se na mě, by se znám i místní politiky, i nějaký vysoký, ale i ti místní politici už nejsou třeba v Praze, po 20 letech politice se schopní uživit do nějaký normální profesi. Jo, oni prostě se ty svý funkce držejí prostě zuby nechty, vydávají se za pravičáky. A to prostě nejsou žádní pravičáci, to jsou lidi, kteří z toho státu žijí, kteří prostě vyhovuje ten stát větší a větší a větší. A dneska tyhle ty lidi nás jakoby vpravo nikdo nereprezentuje. Myslím, od spoda sociálně až nahoru, prostě asi by bylo jako dobrý takovou stranu vytvořit. Jaký termín navrhujete místo lepší lidi? Establishment? Ne, což může být dobré i špatné slovo. Ale já bych ještě zmínil jednu věc. Prostě tato, mám dojem, možná se mýlím, že takováto rétorika třídní, opět, teď bych neřešil, zda je pravdivá nebo není, mám pochybnosti o tom, že to vidíte až příliš staticky. Ale i kdyby byla pravdivá, obávám se, že její implikace je právě ono přerozdělování. Je-li tomu, prostě ten závěr, kterému nutně přišel Lord Darndorf, na základě jeho premis, já se nedivím, že on jako liberál, který byl relativistický a sociolog, bral to hodnotově neutrálně, že skončil jako umírněná verze sociální demokracie. A pamatuji si jenom svém eseju zesnulý Erwin Kristol, konstatoval, že on jako mladý marxista, jako trockista, nebo ještě jako sociální demokrat, že pro něho ten zásadní problém byl problém přerozdělování. Jak zajistit chudým lidem lepší život, odpověď přerozdělování. A to, co se to v něm zlomilo a stal se pak neokonzervativcem, byť řekněme na vkus některých nás ještě stále příliš levicovým, ale se to v něm zlomilo, že si uvědomil, že prostě proti této retorice levice, politické, intelektuální, morální, společenské, přerozdělování, že existuje jenom jedna jediná karta. A to je karta hospodářského růstu. To znamená umožnit lidem zlepšování jejich životního oddělu v času tím, že budou moci vyprodukovat bohatství, díky kterému oni a jejich děti budou si žít lépe, než ještě si žijí oni. To znamená, pak se přikloní k supply side, snižování daní a tak dále. A já si myslím, že to je přesně ono. Že pokud ta pravicová pozice bude taková, že je nějaká třída horní, nějaká třída dolní, nám se nelíbí ta třída horní a chceme, aby ta třída, která je ten dolní, se stala horní, že takhle prakticky nikdy neuspějeme. A že ta retorika musí být přesně opačná. To znamená, nastolit takový systém ekonomický, daňový, fiskální, aby co nejvíce umožňoval mobilitu, aby lidé díky vlastním výkonům a zásluhám mohli co nejlépe, nejrychleji se dostávat nahoru. A nebude o tom rozhodovat regulace nebo tlak horních tříd, ale čistě merit, čistě vlastní zásluha nebo štěstí, náhoda, ale prostě ne záměrné rozhodnutí někoho nahoře. A že toto je prakticky, v situaci demokracie, většinové vlády, jediná možnost, jak vytvořit většinovou pravicovou koalici, ve které budou samozřejmě i ti chudí lidé, nebo dokonce bychom mohli říct si především chudí lidé. Ale že to nebude podáno třídně, ale na základě umožnění co největší společenské mobility. A jaký je mezi tím rozdíl? No, ta, že když člověk na základě vaší prezidence bere svůj třídní status vážně, a z toho okolností patří k té spodní polovině, dejme tomu, tak si řekne, že pro mě, jste děti nahoře, mi budou bránit regulacemi a tak dále. Ano. Takže pro mě je lepší ta politická cesta k bohatství.
To znamená lobbying, vytvoření většiny a pak přerozdělovat a zdaňovat ve svůj vlastní prospěch. Já jsem se snažil ukázat, že pokaždé, když se bude přerozdělovat, zdaňovat a podobně, že ti dole na tom prodělají. Vždycky a nutně. Protože nebudou, oni nejsou ti, kdo by si uměli pak sáhnout ten vybraný balík peněz. A všimněte si, jak teď Warren Buffett mluví o tom, že by se měli zvyšovat daně. Perfektní. On, který má většinu peněz v daňových rájích, on, který je schopen najmout prostě že týmy poradců a právníků a daňových konzultantů, tak kolik se jemu reálně zvýší daně? Že on nezaplatí ani o cent víc. Zvýší si daně těm chudákům, který prostě mají někdy 40 zaměstnanců a vyrábějí tam někde nějaký šrouby a ale a zvýší daňovou progresi, tak to není úplně jako fér vůči němu. Jakoby, že no, dobrá, ale... My nevím, ale ne... jeho daňový přiznání, takže nevíme, kde má ty majetky. Ne, ale on nechce zvýšit daně plošně, on chce zvýšit hlavně daně ty... Dobrá, ale to neznamená, že by to dostal jenom ty miliardový, že jo? To bude ten, ne ten dělník, ale ten malý továrníček. Promiňte. Podle mě jste, jak ta základní poptávka po zvýšení těch daní pochází právě od vás z té nižší vrstvy, protože... Prostě... No, je to tak, ale... Vyšší vrstu k tomu navádí tím levo nahoře, to jsou tím větší tady vlastně. A podle mě zase na vyšší vrstva, nebo jako ten stát je tak dobře zařízený, že v podstatě přes státní školství přesvědčuje tu vyšší vrstvu o tom, že ten postup toho přerozdělování je jako správný. Ano. A oni dokážou intelektuálně nebo prostě nějak přesvědčit ze spodní vrstvy, tím pádem jako my přece nemůžeme říct, že já nevím nějak jako z objektivního hlediska, že je prostě pro nižší vrstvu lepší, aby se třeba nepřerozdělovalo nebo něco, tam to přece záleží na těch morálních jako hodnotách. Ano, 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 tak ano, samozřejmě tak může být. Já jsem si se všiml, to je takové moje oblíbené slovo burán. Jak řekl pan ministr Kalousek, že nechtít poslat těch 49 miliard do Bruselu buranství. Ano, samozřejmě, pokud ten dole má špatná právní stanoviska, pokud je ten burán, tak se brání platit ty vysoké daně a nechápe, proč by ty němečtí bankéři měli mít ty odměny a jezdit v těch nových krásných autech a tak. A nebo může mít svoje sobecké stanovisko a může mít pocit, že oni chudí lidé by třeba také jako si mohli nějaký z ty peníze nechat a také se pokoušet podnikat a tak. A nemuseli by jim zvyšovat DPH na jídlo, že jo. Takže ano, může být ta nižší třída ochotná dobrovolně dávat té horní. Ale to, co tady, já s tím souhlasím, že tady, že žijeme v optickém klamu, který říká, vysoké daně jsou dobré pro ty dole. Je to lež. Ale je to prostě něco, co nám prostě říkají noviny, co říká školství, protože je to asi výhodné pro někoho jiného. Prosím. Můžu. Já právě myslím, že opticky kam se vytváříte vy, když říkáte, že teda dobře, vy jste nám to popsal, že jo, tady je to geneticky, nějak jsme predisponováni, ale teda my jsme ti bohatí, co tady sedíme, že my jsme tam ty, co jsou na tom lepší a budeme se teda chovat k tím spodním vrstvám slušně v pořádku. Ale říkáte vlastně, že ta spodní vrstva nechce vejš, nebo nechce to dotáhnout nikam víš, že oni je chtějí, oni nechtějí participovat na tom, ale já myslím, to je velký omyl, protože zatímco my na to přistoupíme, že dobře budeme si k nich chovat slušně, tak na to ta spodní vrstva nikdy nepřistoupí. Řekne si, dobře, tak to jsou ti bohatí, tak budeme k ní taky slušní. Já myslím, že oni vždycky budou chtít právě výš. A v tom je právě ten problém, jak říká pan doktor, protože oni ve chvíli, kdy ty vrstvy nebudou prostupné, tak vždycky zvolí tu politickou cestu. A to je vlastně základní problém, který tady vůbec nezazněl. Takhle, tady jsou dvě věci. Za prvé, podívejme se, kde jsou doma radikální ideologie. Typickým nositelem radikální ideologie není truhlář. Typickým nositelem radikální ideologie je student. Nebo univerzitní učitel. To jsou ty levo nahoře. To jsou ti ďáblové. Ano, takový lidé, jako jsem třeba já. Ale takže, ano, nebál bych se toho, že ty vrstvy dole se budou radikalizovat. Ano, jsou takové dějné okamžiky, kdy prostě propukají výbuchy lidového hněvu, které jsou zcela iracionální, nesmyslné, ničivé a tak dále, ale to nemusí být, ano, ale myslím si, jakoby, rozumíte, ano, je to iracionální, ničivé, na druhou stranu myslím si, že může mít nějaký soucit s těmi lidmi, kteří prostě přišli o práci a sedí doma, rozpadají se jim rodiny a jo, fakt, jako, to je těžký, ne, že není. A ty chodí budou mít soucit, teda si já mohu tady machat. No,
myslím právě, že to je ten omyl v tom, že dobrá. Zatímco myslím si, že to je tak, ne že ten chudý člověk má soucit s těma bohatýma, ale že prostě rozumí tomu, že on není ten pán, že to není pro něj. Snaží se, aby jeho děti na tom byly něco víc než on. Málo kdy má tu ambici takovou, aby jeho děti byly hned prezidentem. Ono možná, když jeho dítě bude mít vysokou školu a bude nějaký malý úředníček o kousek víc než je on, tak vlastně to je docela dobrý. To je to, co si myslím, čím ten prostý lid žije. Ne tím, že každý z prostého lidu by chtěl být majitelem právnické kanceláře. Ano, možná, že kdyby se mu to nabídlo, tak jako, že by o tom taky uvažoval. Ale nemá reálně takové ambice. Zase, jak víme od Lorda Darndorfa, ano, ty situace, kdy se chudině velmi rychle zlepší životní poměry, to jsou ty výbušné situace. Protože v té chvíli začnou přemýšlet o dalších ambicích a samozřejmě není společnost žádná taková, aby všichni mohli být nahoře. To byl ten revoluční rok 1848 a další. Ale já bych se prostě těch dole nebál. Oni to fakt nejsou takový grázlové. Věřte mi, jsou to hodní lidi a prostě chtějí jenom svůj normální život. To já si dovolím takovou malou námitku k vám. Jste říkali, jsme tady všichni ti nahoře a bohatí. Já nejsem. Ne, já tak aspoň bude obdařený IQ. Myslím, že zase problém není třeba taky to všeobecné volební právo, že jo? Protože když by v podstatě volili jenom lidé, kteří nějakým způsobem jako vydělávají a tím pádem tomu státu jako něco přináší, tak by tam byl potom tlak na tu deregulaci. Pravděpodobně ano, no. No, tak jednou dáte to nevím. Volili jenom platiče daní jako skutečný daní, nemyslím těm státní úředníky, tak by to teda opravdu asi bylo zajímavé. Ale vemte si, že největší část daní platíme jako DPH. To znamená, každý, kdo jde a koupí si rohlík, je plátce daní. Jo. Je to myšlenka zajímavá a teoretická, že jednou nějaký volební právo dáte, už ho nevezmete nikomu. Málo pravděpodobné. No tak ono se to možná teď tady velmi rychle ukáže s tím, jak se federalizuje, tak velmi rychle zjistíme, že prostě to volební právo nemají všichni a nemá ho ani polovina obyvatel a nějak to vydržíme. Jo? Já myslím, že to nebude kvůli tomu žádný převrat, že se to možná ani spousta lidí nedozví. Já bych zase musím říct, jakoby, já trošku mám strach, jo, protože vím, že prostě ta situace ve společnosti se může změnit. Já jsem četl zápis ze sněmovny z roku 29, kdy Gottwald vyhrožoval, že jim zakroutí krkem a prostě tam bylo psáno v zápise smích v sále. Jo? A opravdu se mu smáli, jako bylo směšný. Dneska můžeme se smát do lžovský výzvě a za 15 let to může být jinak. Jo? Takže já bych jakoby chtěl být a vím, že hodně to bylo v tom únoru vítězným, že prostě ty elity zklamaly, že prostě si pořád mysleli, že to nějak bude fungovat a najednou prostě zjistili, že je konec, jo, a že ty hodní chudí lidi je potěukli ty ďáblové levo nahoře a prostě ty vpravo nahoře, ty to podcenili, tak prostě najednou jim šlo nejenom o majetky, ale i o krky. Ano, ta situace skutečně taková je, no. Já si myslím, že opravdu bychom měli přemýšlet jako my, kteří se cítíme, že jsme vpravo nahoře, abychom se spojili s těma vpravo dole a podporovali prostupnost společnosti. To je ideální. Jenže víte, v čem je problém v nadnárodní společnosti? Že ti, kdo jsou tady a jsou hodně důležití, se mohou odsehovat do Londýna, do Bruselu nebo někam jinam. A tím pádem, jestli to tady praskne, tak oni nebudou ty, kdo to odnesou. To je to naše neštěstí. Aby ta skupina příliš zbytněla. Ano, to znamená ano, třeba ano. Například, jako je, myslím, že naší povinností jako opravdu zabránit za každou cenu tomu, aby se další pravomoci a další daňový výběry stěhovaly do Bruselu, jo? Nebo vůbec kamkoliv vejš, než je nezbytně nutný. To fakt si myslím, že je potřeba nepocenit. Nemyslet si, že to jako nějak bude jednou. Formální diskusi jsme už měli dlouhou, tak přistupme k té neformální občerstvení. Poděkujeme panu Hamplovi za jeho prezentaci.